Mapujeme 60letou historii ankety popularity Zlatý později český slavík. Rok 1985. Jaký byl? V březnu zemřel v Moskvě generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Sovětského svazu Konstantin Černěnko a na jeho místo nastoupil Michail Gorbačov, který se později proslavil prosazováním perestrojky. 3. května se v Praze stali českoslovenští hokejisté mistry světa v ledním hokeji. Ve stejný den byl uveden do provozu první blok jaderné elektrárny Dukovany v okrese Třebíč. 19. června zdemolovali fanoušci fotbalového klubu Sparta Praha během cesty na ligové utkání do Banské Bystrice interiér nočního rychlíku Hron. Od 27. do 30. června se na Strahovském stadionu v Praze konala historicky poslední, 6. československá Spartakiáda. 7. července se na Velehradě při příležitosti 11. výročí úmrtí věrozvěsta Metoděje konalo obrovské shromáždění věřících a přišlo více než 100 000 lidí. 13. července se v Londýně a Filadelfii konal jeden z největších koncertů všech dob Live Aid. 2. listopadu byl za účasti nejvyšších stranických i státních představitelů slavnostně zahájen provoz linky B pražského metra. 5. listopadu nalezli kriminalisté pod podlahou zámku v Bečově nad Teplou na Karlovarsku druhou nejcennější památku na našem území, románský relikviář svatého Maura pocházející ze 13. století. Microsoft uveřejnil první verzi Windows. 1. září byl na dně Atlantského oceánu nalezen luxusní zaoceánský parník Titanic. Máme nový rekord v počtu hlasujících. V roce 1985 hlasovalo v anketě Zlatý slavík 88 132 fanoušků hvězd populární hudby. Ceny se předávaly na galakoncertě 22. února 1986. 24. ročník ankety je z dnešního pohledu zlomový. Týká se hlavně jmen Hana Zagorová, Lucie Bílá, Karel Gott, Iveta Bartošová, Dalibor Janda, Heidi Janku a Petr Nať. Mezi jmény, která se objevují v žebříčku poprvé, je i budoucí slavice. Iva Bitová, Věra Martinová, Bára Basiková a Lucie Bílá. Ta startuje svou pouť v anketě na 21. místě. Bronzového slavíka dostala od fanoušků Heidi Janku, která se poprvé objevila v anketě o 2 roky dříve. Stříbrného slavíka, stejně jako už v roce 1978, získala Petra Janů a toto je její 10. rok v anketě. Hana Zagorová opět vítězí. Poprvé se objevila v naší anketě popularity v roce, kdy vyhrála Helena Vondráčková, tedy v roce 1965. Svou pouť žebříčkem začala na 33. pozici. Má už 2 bronzové, 1 stříbrného a 9 zlatých slavíků v řadě za sebou. Rekord. To se v dosavadní historii ankety žádné zpěvačce nepovedlo. 3. nejpopulárnější skupinou se díky 4216 hlasům stalo Turbo. Na 2. místě je stejně jako o rok dříve Olympik, ten má 8015 hlasů, a zatímco v roce 1984 vyhrála skupina Elán jen o 392 hlasů, v 85. už je vše jinak. Zlatého slavíka za tento rok získává skupina Elán. Ta dostala o 21 861 hlasů víc než 2. Olympik. Pro srovnání, Zagorka dostala přes 18 000 a vítěz mužské kategorie přes 17 000 hlasů. Elán je tedy nekorunovaným absolutním vítězem za rok 1985. Elán je po skupině Ladislava Štajdla, Katapultu a Olympiku teprve 4. skupinou v historii, která obhájila vítězství. Na 500 zpěváků skončil stejně jako rok předtím Michal David a Miroslav Žbirka klesl tentokrát na 4. pozici. Karel Gott si doplňuje sbírku a je poprvé v historii bronzovým slavíkem. Sám také svým kolegům předal tenkrát zlatá ocenění. Stříbrného slavíka dostal překvapivě Dalibor Janda, který byl ještě o rok dříve mimo první desítku. A kdo vyhrál? S počtem 17 009 hlasů je zlatým slavíkem poprvé a naposledy Petr Nať. Takzvaný zázrak jednoho vítězství. Mladá skladá z úlomkou svět, hledá, hledá tvá, akej mět,
že mal si byť dávno s ňou. Taká, akú dávno si chcel. Čaká tvoje áno či nie. Trápenie slov, vie, že mal si byť dávno s ňou. Čo viac už môžeš chcieť? Od rána stráži telefón. Čo ak by práve on bez nádej s nádejom celý deň nejde von? Bielých teniskách, oblate na snehu. Skús.